Ale kluci, tady vlastně kabina asistentů, který teďka zrovna chystají už vlastně přípravu na zápas. Jak vidíte, jsou tam i papíry, už se sestavou řeším. Mě těší, tak třeba tady Valderáma. S Teplicema, dobrý. Od kolika? Od šesti, výborně. Kdo bude fandit tu televize? Nikdo? A kdo bude fandit na stadionu? Výborně, kluci. Tak, pojďte dál, kluci, tady má trenér, se pozdravte. Tady se dělá příprava na zápas, jo, to tady vlastně trenér mluví, hráčů, který tady sedějí, to dneska bude. Hráči tady sedějí, trenér řekne sestavu, mluví, jak budeme hrát. A hlavní Kuka, jaký měl Pája Buku, Jízo? Samý? Vynikající, Pavlíku. Super, dobrý. Tyhle dva zelený barely, ty jsou hlavně na nohy, studená teplá, tam se vlastně dává led. A po tréninku nebo i před zápasem, já jsem to dělal i před zápasem, tam prostě strčíte nohy. Říkám, je to motivace pro vás, že se můžete dostat sem a myslím si, že v České lize Slavě a i ty Sparta vlastně je to nejvíc, co můžete dokázat a dobře, že jste tady a tím, že dobře se učíte, tak si myslím, že máte perspektivu k tomu, že to úplně můžete dosáhnout hodně úspěchu. Takže já doufám, že se vám to líbilo. Mám jenom jednu, co tam chci. Odečí dělat nejsi.